Švédům tedy naskočila první obraná řada na oslabení. Češi budou tedy ještě mít minutku a půl. Hru 5-4 u kotouče právě Kovář. Ten hledá krásným pasem Hájka a je to gól. Češi otevírají dnešní skóre. Lukine krásnou střelou. Výborná spolupráce Kováře a Hájka. Lukine, co dodat? Střela švihem. Tady Kubo, Kovář krásně našel z druhé liney přijíždějícího pardubického Libora Hájka, který mu přihrál a Hájek krásně sjel do středu hřiště, do předbrankového slotu a krásně vystřelil.